Co se děje, já jsem u takového dalšího videa, který můžete vidět, u toho dobře znáte vy Babu Řezky. A teď se pár videí ukážem. Promiňte, že žádný hry nevyšly, tak to akorát vyjde. Možná to vyjde. Za chvíli budu točit další hru. A bude to takový dobrý, takže můžu se to rovnou ukázat. A co je to sledovat. Jo, tak to je taková ukázka a teď začíná nějaký ty hry. Takže mějte se krásně, dejte vlastně, dejte like. Pokud jste se tyhle ty všechny videa líbily, dejte like, aspoň jeden. Hlavně nedávajte palec dolů a dejte nahoru. A já bych se poroučil, tak čus.